Tak Majo, kam jdeme? A pak půjdeme po jaký značce? Po zelený. Po zelený, super. Tak snad nezabloudíme a dojdeme až na tu rozhlednu na Studený vrch. Jdeme na rozhlednu s Majou. Máme sebou stan, spacáky. Tam už chtěla zamávat. Tak zamávej, na stan. Máme stan, spacáky a hodláme tam spát. Tak, vzhůru. Zdar trpaslíku, jdeme tady správně na vyhlídku, na rozhlednu. Jo, máš tu červenou. Super, tak jdeme po červený. Jsme skoro tam, jo. Máme nahoru. Ahoj. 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 No jo, jaký to je kopec? Velký. Velký. Máš pravdu, je to šílený kopec. Ale to nevadí. Se blížíme, Majo. Tamhle nahoře. Už to snad je. Pořádně se jdeš. Tam jde taky spát. Jo. No, tady se taky spát. Na všech patrech se dá asi spát. Co máme k snídě? Máme čajík a sušenky s borůvkama a kakaovou náplň. Tady jdeme vařit čaj. Nadá. Jak se spalo? Dobře. Nebyla zima? Ne. Tak super. Tak jdeme vařit. Tak jdeme ze Studeného vrchu zpátky do Chlumce pro auto. Krásný počasí. Za chvíli tam budeme, máme to všechno z kopce. Ahoj! Ahoj! Koukej na cestku. Červená! Červená! Je to tak. Co máš dobrýho k svačině? Sušenku. Tatranku. Arašídovou. Mňam. To je klídek a pohoda. Tak jdem do kopce. Hodně moc. Jsi kecá. Jeden kopec, druhý kopec. Je to kecá. Žádný není. Tak co, Majo, máme tam auto? Tak jaký to tady bylo? Bylo to super? Tak zase někdy pojedeme. Tak jo. Tak čau.